Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu dvě a pustíme se i hned do prvního cvičení. Pokud si tohle cvičení dobře prohlížím, tak je to připomenutí učivá z předešlého dílu Matýskovi matematiky. Takže prosím, přerušte video, cvičení samostatně vyřešte a až ho budete mít celé hotové, tak si porovnáme svá řešení. Skvělé, všichni máte celé cvičení vypočítané. Tak se podíváme, jaké vlastně bylo zadání. Počítej, pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Tak se podíváme na tu první dvojici. Dvě plus pět. Rovná se, co tam máte napsáno. Sedm. Tak, tady jsem. Tak, pod tím je 12 plus 5. A už to začíná. Vy víte, že je to 17. Takže když jste pozorovali ty dvojice příkladů pod sebou, v tomhle prvním řádku, tak jste zjistili, že pokud umíte perfektně příklad do 10, tak vám tento příklad pomůže ve výpočtu příkladů do 20. Zkusíme ještě tady. 3 plus 4 rovná se 7. 13 plus 4 je tam schované. 3 plus 4 rovná se 17. Tak to byla ukázka z té první řady dvojic. A teď se podíváme do té druhé. Ale 15 plus 3, kdo nevěděl, klidně si mohl pomoci 5 plus 3 rovná se 8, takže 15 plus 3 rovná se 18. No, a v té dvojici pod sebou, hele, jasně, dominový karty 3 plus 15 rovná se úplně stejně jako 15 plus 3, 18. Tak já, kdybych dostal příklad 2 plus 17, lekl bych se, že tohle nedokážu spočítat. Vím, že když usčítání zaměním ta čísla, takže dostanu příklad 17 plus 2. Taky nemusím vědět, 7 plus 2 rovná se 9, 17 plus 2 rovná se 19. Takže když se vrátím sem, 2 plus 17 rovná se 19. Mám to dobře? Ano, tady svítím zeleně. No a podíváme se na zbytek řešení. První dva sloupečky jsme už vyřešili. Tak, jdeme kontrolovat třetí sloupeček. 6 plus 2 rovná se 8 a použijeme to v příkladu 16 plus 2 rovná se 18. 1 plus 8 rovná se 9, použijeme to v příkladu 11 plus 8 rovná se 19. Jo, tohle je zajímavý. 4 plus 6 rovná se 10. A 14 plus 6 rovná se, završíme další desítku, 20. Doděláme. Druhý řádek těch dvojic, 11 plus 6 rovná se 17, stejně jako 6 plus 11 rovná se 17, 12 plus 7 rovná se 19, stejně jako 7 plus 12 rovná se 19 a 13 plus 5 rovná se 18, stejně jako 5 plus 13. Tak a teďka mě tady napadá ještě takový úkol. 4, ne, já to zkusím tady. 1 plus 8 rovná se 9. 11 plus 8 rovná se 19. Hele, věděl byste někdo, kolik je třeba 21 plus 8, nebo dokonce 41 plus 8, nebo 91 plus 8? Na to je nám tohleto dobré. Takže se nad tím zamyslete, no a až na to přijdete, tak budeme pokračovat v druhém cvičení.